Chtěl poděkovat našim učitelům, kteří nás se snažili připravit na další kroky v životě. Chtěl bych poděkovat za to, že nám se snažili předat určité penzum vědomostí, dovedností. A dále bych chtěl poděkovat i žákům, kteří se snažili tyto vědomosti a dovednosti aplikovat v běžné praxi, v běžném životě i ve škole. Náš program zahájíme oceňováním žáků v soutěžích a olympiádách. Monika Čepelíková, první místo v olympiádě z angličtiny v krajském kole, zdravotnická soutěž a plavání. Jana Řizáčová, krajské kolo v matematické olympiádě, fyzikální olympiáda a chemická olympiáda. Vojtěch Zeitler, krajské kolo v matematické olympiádě, fyzikální olympiáda, plavání. Červená olympiáda Daniel Kačina, olympiáda anglické jazyce okresní zóno. Teresa Levická, krajské kolo ze zdravotnické soutěži. Kole pro výklasu Stanislav Federka. Zlatý Věčer, Petr Bešík, matematická olympiáda a archimediáda, úspěšný soutěžící ve sportovních soutěžích Lukáš Tománek, Michal Auto, Pokud nás mučili naši pedagogové, pak byli našimi mučiteli. Pokud jsme mučili my je, pak oni byli našimi mučenci. Proto jsme se rozhodli pro toto zahájení. Naši milí učení učitelé, drazí spolutrpitelé. Před 9 roky jsme plní očekávání a v radostném napětí poprvé prošli branou naší drahé školy. Byli jsme všichni jako nepopsaný list papíru, připravení dychtivě jako houba nasávat moudrosti potřebné pro život. A jak se naše očekávání vyplnila, zkuste se zamyslet s námi. Všichni jsme se naučili číst a psát. Hojně této dovednosti využíváme při SMS-kování nebo při mailování. Horší to už je, když se po nás chce napsat nějakou tu písemku. To bychom nezřídka tuto dovednost dočasně oželeli.
Potykali jsme si někdo více, někdo méně s pravopisem. Pro náš další život by si pánové měli navždy pamatovat, že milovat se zásadně nepíše s Y, dále, že debil jsou vlastně 2 slova a píše i vyslovuje se to kde byl. Pokud by to někdo napsal s chybným pravopisem, koleduje si o žalobu za urážku na cti. A takových příkladů je moc a moc. Dozvěděli jsme se něco o matematice. Mučili nás násobilko, abychom v zápětí pochopili, že to bylo naprosto zbytečné. Vždyť přece každý z nás má svoji kalkulačku a pokud ne, tak naše mobily ji umí lépe než my. To byla náplň takzvaného prvního stupně. Na tyto těžce nabité vědomosti jsme jako na základy stavěli další patra naší vzdělanosti na 2. stupni. Naučili nás tady základy cizího jazyka. Určitě se nám bude hodit, až při rozhovoru s cizinci se přihlásíme o slovo jednoduchou frází shut up. Každý jistě ocení náš skotský nebo irský přízvuk. Ve společnosti zazáříme a dosáhneme nelíčeného obdivu. Z literatury víme, že Švejk si ujednával se svými spolubojovníky schůzku po válce v 6 večer u kalicha. V duchu této slavné české tradice bych chtěl i já vás vyzvat podobným způsobem. Po maturitě, nebo za 5 let, v 6 večer v pizzerii. A už teď se těším na toto setkání. Našim milým učitelům 3krát hurá. Komeňáku, sláva. Můžu, aby se všichni učitelé shromáždili tady dole před pódiem, dostanou květiny a dárky. Děkuji. A teď zahájíme náš program, který zahájí taneční vystoupení žáky Daniely a Aleny z 8B. Action, si t'aimes ma cadavre, pression dans les pattes. Attaque sur big back, tu sais rap, les beats crash, t'invites à voler dance floor. Célébrer, la vie m'a laissé une brèche pour pénétrer, séquestré dans le cadre du hip-hop, je livre ces extraits. Faire pas de spray dans mes veines, de sacré, ici sacré. Ça tiaille pas dans les cocktails éméchés, sale samedi soir à déchets. La rue m'a apporté que des léchés, courbe à la langue, elle m'a ébréché. L'accès de vandale dans les rayons de CD. Si les techniciens viennent tout réparer, le lyricisme est décédé, face à la variété, fichier. J'ai vu la naisse révélée et des milliers de stylos desséchés. Marketé, artiste en PVC, un drifter de la mort, plus qu'appel en PCB. Ils sont des fédérés, ils sont à la porcherie, déchaînés, dessinés, stratégie rapide, pilée, bien répétée. Ouais, c'est moi le petit gamin qui battait le PCP, j'étais gainé, le BIC comprend le sens de mon AKA. Si t'es si bon, oui t'en cru, allez, j'ai décidé de laisser la gentillesse de côté cet été. Assez de sommeil, assez de VGT. Je donne du temps au cahier, comme ma mère le faisait à la CGT. D'une pensée pour les M6 qui m'ont précédé. Aucune gratitude pour ceux qui voient comme un CDD. C'est réglé, c'est plus vinyle, maintenant DVD. Toujours la même porte, excité, comme un mec sous PCP. Vrai sans imaginaire démêlé. Les personnes de jeu et je veux être juste au-dessus de la mêlée. Sentir avoir le train de vie passueux d'un trop léger. Je veux ma part brèche, autour de mien, l'air léger. Ne mets pas en travers de mon chemin, tu seras dépayé. Tu crois que je dors, tu trompes frérot, je suis trop réveillé. Qu'est-ce qui se passe mec, tu te sens délaissé. Pas le temps, rentre en âge comme ça en live TVC.
žáci 9B si předvede scénku Polednice. Polednice. U lavice dítě stálo, z plná hrdla zpívalo. Poněvadž se trochu bálo, do rytmu se kývalo. Hudba křičí, nervy ničí, nepeče se pečeně. Co si syčí na vařiči, matka křičí zděšeně. Mléko prchá! Věda na teklovi do boty! Táta bude bez oběda! Pro tebe ty slovo, ty! Mlč! Kde máš hračky a pastelky? Hnedka matka dořekla to, na zem padá chviličce. Modlili se krví oči, povalené matičce. Zanech zbaví zlato moje. Hrej si, to máš kouta. Jedva matka dořekla to, bouch bác, letí do kouta. Když si ďábel satan sám, že na tebe zpratku jede, Polednici zavolá. On si pro ty Polednice. Malá, bledá, tváře divé, pod plachetkou osoba. Heká, škytá, prská plivé, vichřici se podobá. Vlivem síly odstředivé, plachetka, když zvedne se, odhalí se hnáty křivé. Bože, to je recese. A pak řekla. Dítě, nekoukej tak zarytě. Na ta slova začala hbitě honit dítě po bytě. Co si to dovoluješ, Polednice jedna ošklivá, neumytá, neučesaná. Nestírej se. Nechte toho, co tu vůbec chcete. Dítě. Tam ho máš. Když pak celá rozechvilá, dítě v bytě lapila. Jsi se mnou napila. Nejprve se umýpala, pak se vrhla na whisky. U ní v bytě nezbylo nic než prstů otisky. Od té doby dennodenně, když poledne udeří, malá bledá neprodleně narve se mi do dveří. Vypije mi slivovici, vypije i petrolej, proto nikdy Polednici po bytu si nevolej. Jednou jedna hodná třída, ve které vládla pevnou rukou jedna nejmenovaná paní učitelka. Co to je tady? Snad děláte srandu, ne? Vy nemáte co počítat. Vy nemáte sbírky a bělouny. Jste hrozná třída, to jsem za 50 let své praxe ještě nezažila. Otevřete si sešity. Ano, Kláro. Paní učitelko, já se omlouvám, já si školní sešit zapomněla. A nahlásila si to? Ne. Jak to? Že si to neřekla. Napiš to červený a velkým písmem. Otevřete si sešity.
Uděláme si vzorec na výpočet Pythagorovy věty. Narýsujeme si pravouhlý trojúhelník. Pythagorovu větu vypočítáme a na druhou rovná se kilogram plus centimetr krychlový. Chyba! Vojto. Paní Žilko, chyba! Chyba. Paní Čelko, správný vzorec je C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. A já myslela na něco dopředu. Vidíte, jak mě znervózňujete? Vidíte, co děláte? Co to bylo? To bylo venku! Venku to určitě nebylo. Komu to zvonil ten mobil? Přiznejte se, nepustím vás na výlet. Počeká se, omlouvám, já jsem se ho zapomněla vypnout. Ale na líči se nezapomněla, že jo? Ti vezmu umyvadlo a vyšmudlám tě houbou. Co si o sobě myslíš? A i to jsem si vzpomněla na jeden dobrý vtip. Mám řekl takový polokameňák. Víte, jaký je rozdíl mezi žralokem? Jste se tam měli zasmát, ne? Mám pro vás jednu hodně špatnou zprávu. Zítra tady nebudu, jdu si seštelovat brýle. Jo!
Dobré dopoledne, dámy a pánové. Vítám vás v dnešním zápase. Nyní si představíme dnešní zápasníky. V pravém rohu přichází lamač dívčích kostí, zvaný Kostitřás. A jeho dnešním protivníkem bude jeden z nejobávanějších zápasníků vůbec. Přivítejte prosím s bouřlým potleskem brutální Nikitu.
Jindra Kubolková, Lenka Kučerová, Sabina Mandíková, Katka Merklová, Iva Pelikánová, František Pláček, Radek Pán, Karel Pospíšil, Jirka Procházka,
Děkuji tanečníkům, poprosím mě, aby přišli dolů a uvolnili místo na vodě. Nyní bych poprosil židle, které zde jsou do dvora, aby se zpátky odnesli na hlavu. A pak začneme konečně.